Ahoj všem, vítejte na kanále Vaření s Jenčou. Dneska máme středu a my si dneska uděláme halušky neboli strapáčky se zelím a s klobáskou. Tak a na naše halušky, ale strapáčky budeme potřebovat 130 g nastrouhaných najemnu syrový brambor. Máme tady 550 g polohrubé mouky, 3 dunajské klobásy nakrájené na drobno, jedno zakysané zelí. Máme tady 2 vajíčka, 1 malou šalotku, cukr, sůl, pepř, bobkový list a nové koření. Tak, my si jako první postavíme zelí, protože halušky budou docela rychlé. Tak, jdeme na to naše zelíčko. Tak, rozpálíme si plotnu, dáme si tam trošku olivového nebo slunečnicového oleje, co používáte. Dáme si tam jednu malou šalotku, můžete i bez cibule. Já teda dělám osobně zelí bez cibule, ale pro malý rejpaly tam dneska cibulku trošku dám. Cibulku si osmažíme. A potom do ní přidáme zelí. Tak, cibulku máme osmaženou, do ní přidáme zelíčko. Tak, zelíčko se to moc nelíbilo. Pardon. Teď si do ní přidáme do zelíčka bobkový list. 5 kuliček nového koření. Lžičku mletého pepře čerstvého, lžičku sole, 2 lžičky cukru. Mluvám se, že vidíte převážně moji ruku. Tak. Promícháme. A přilejeme vodu. Tak. Jo, to se to dal tady i na plotínku vedle. Co to hned otřeme. Co nám nevypnou kamna. Tak. A zelíčko necháme podusit. Já ho dělám do měka, mám ho ráda měkké a trošku nasládle. Tak, a když tam máme, přilejeme ještě trošku vody. Tu klobásku buďte si můžete orestovat na té cibulce, a nebo si ji tam můžete přidat teď. Já ji dělám tak i tak, záleží na vás. Tak, znova promícháme. Ona, i když ji přidáte teď a neorestujete ji na té cibulce, tak pustí krásně tím vařením šťávičku. A to zelí dostane takovou dobrou chuť. Tak, a takto připravené zelíčko si necháme hezky podusit do měka. Tak. A mezi tím, co se nám bude teď dusit zelí do měka s klobáskou, my si dáme do těsta na halušky. Já jsem si dala teď vařit vodu, osolila jsem si ji a mezi tím, co budeme připravovat těsto, se nám bude vařit voda. Jdeme na těsto. A těsto je jednoduché. Vezmeme si velkou mísu. Dáme si do ní nastrouhané najemno brambory. Já jsem četla, že pravé halušky jsou jenom z těsta. Někdo dělá jenom z těsta, někdo dělá z brambor. Já teda osobně halušky strašně miluju z brambor. Mám ráda i chlupaté knedlíky, ty se vlastně dělají půl na půl. Tak, teď si přidáme mouku. Zhruba tak žičku a půl a 2 vejce. Já dávám 1 vejce a 1 žloudek. Docela je otázka, zda do halušek patří vejce nebo nepatří. Mě by zajímalo, praví Slováci, jestli dáváte do halušek vejce,
do pravých halušek, dáváte vejce či ne. Tak a teď si z tady toho těsta, vlastně z těchto ingrediencí, uděláme těsto na halušky. Buď to můžete použít vařečku nebo rukou. Já použiju osobně ruku. Těsto se nám hezky prodělá a vím, že je krásně zpracované. Tak, sundám se veškeré hodinky, šperky a jedeme zpracovat těsto. Tak, těsto máme hotové a teď se dáme do halušek. Máme hezky nám hoře voda, zelíčko se nám vaří a my jdeme dělat halušky. Jsem si dala nad vodu do hrnce haluškovník, teď si do ní dáme těstičko a zapracujeme rukama. Tak, a jelikož já nemám sílu, abych ustrouhala brambory úplně na tom jemným struhadle, tak si brambory ještě rozmixujeme těstíčko, aby jsme ho měli nějaký hladší, protože ty vlásky by nám haluškovníkem neprošly. Takže jdeme na to. Kdo má sílu nebo robota, aby si to úplně najemňonkou nastrouhal, tak použije to. Kdo nemá, jako já v rukou sílu, a tak si veme tyčový mixer a trošku si to rozmixuje. Tak těsto si dáme do haluškovníku a hezky předsedíme. Tam použijeme vařečku. Máme ještě jednu várku. Halušky děláme na několikrát, protože máme hnedka vařený. Jakmile nám vyplavou, necháme je chviličku a okamžitě vyndáváme. Tak. Zamícháme. Necháme provařit a vyndáme. Tak, halušky nám hezky vyplavily nahoru, takže si je vyndáme, předsedíme a dáme nové. Tak, zelíčko máme vařené, já jsem do něj přidala ještě lžičku cukru, a protože mám ráda spíš trošku sladší než kyselý, a teď se vrhneme. Halušky máme uvařené, zelíčko vařené, takže jdeme míchat. Tak, a tady máme vařené naše halušky, máme jich opravdu hodně, z kila 300. Toto video opravdu jsem měla dneska den blbec, takže jsem s ním zápasila, že se omlouvám. A prostě někdy to tak je. Ale nakonec se nám to povedlo, i s malýma zádrhelama. A teď si dáme halušky dokopy. Pardon. Opravdu den blbec je pěkný. Tak, jdeme míchat. Tak, do velké mísy jsme si dali halušky. Já jsem odebrala trochu halušek pro děti, že děti zený nejí, takže jim k tomu dělám kuřecí maso. Tak a teď si do halušek dáme naše zelíčko. Samozřejmě vyndáme si předtím bobkový list a nové koření. Zelí ochutnáme a pokud se vám bude zdá hodně kyselé nebo málo slané, dochutíme si ho. Tak a teď si naše halušky hezky tahle promícháme. Tak a tady je finále, naše halušky jsou hotové. Já si myslím na to, jaký jsem měla den, že se nám povedly. I přesto toto video vydám, ať se pobavíte, že prostě všichni máme den blbec. A i přesto dokážeme uvařit dobré jídlo. Já se s váma pro dnešek loučím, přeju vám zbytek krásné středy a budu se na vás těšit zase v neděli a doufám, že už budu mít lepší den a nebudu mít taky krkolomy. Mějte se fajn, ahoj.